Co čeká maminku a miminko po císařském řezu? Jak dlouhá je rekonvalescence, kdy se spustí laktace a jak moc bolí jizva? Se seriálem Maminka v porodnici jsme natáčeli v Masarykově nemocnici v Ústí nad Labem. Císařský řez prožije každá pátá těhotná žena v České republice, ať už plánovaný nebo akutní. I když někoho může napadnout, že díky sekci maminka nemusí trpět v bolestivých kontrakcích, je císařský řez velká břišní operace se vším, co s ní souvisí. V ústecké porodnici putuje novopečená maminka na oddělení JIP, kde tráví 12 hodin. Během těch 12 hodin je maminka připojená na monitor vitálních funkcí, kde sledujeme její krevní tlak, saturaci, základní EKG křivku. Během té doby podle potřeb miminka nebo i podle toho, jak se maminka cítí, tak pokud je miminko fyziologické, tak z té observace jího nosejí na mazlení, na kojení. Když je odpojena od těch přístrojů, tak tam hlídáme jak bolesti, tak krvácení, močení, popřípadě redon, který se odvádí, je tam jakoby nečistoty se tam odvádí. Potom po 12 hodinách s maminkou vstáváme. A jak zvládají první chvíle po císařském řezu samotné maminky? Podle slov porodní asistentky se to liší. Některá je schopná se záhy starat o miminko, jiná potřebuje delší odpočinek a léky proti bolesti. Cítím se samozřejmě bolavá, není to ale nic, co by ho člověk prostě nevydržel. No. Trošku to samozřejmě ještě usnadňuje nějaké lehké prášky proti bolesti, takže určitě jakoby jsem se nebála trošku si pomoct. Ten císařský řez prostě bolí, ale samozřejmě vydržet se to dá. No. Necítila jsem vlastně nohy, takže jsem si tam dávala tak nějak jakoby dohromady. Jizvu jsem vůbec ještě necítila, šlo to postupně. Vlastně tu bolest jsem začala cítit až ten druhý den. Ještě v ten večer jsem se šla se sestřičkou osprchovat a postavila jsem se poprvé jako sama na nohy. Jako přímo ten řez mě nebolel, bolelo spíš jako vevnitř, asi to sešití nebo něco prostě vevnitř. A znemožňovalo to vlastně ten pohyb, že jakýkoliv zakašlání, pčiknutí, zvedání, tak strašně jako bolí. S prvním vstáváním po císařském řezu pomáhají porodní asistentky a sestry. Maminku pečlivě hlídají po všech stránkách, jestli se jí nemotá hlava, jak se cítí a kdy si také dojde na záchod. Nejdříve teda jí dáme vykapat většinou lék na nějaký bolest, aby to vstávání nebylo tak intenzivní. Dále vyndáváme folej, což je cévka, která je zavedena do močového měchýře a odvádí tedy moč. Posléze potom tedy maminka už může čurat sama. Většinou jí říkám, že do 8 hodin od toho, co jí to vytáhneme, tu cévku, tak by se měla vyčurat. O hygieně jí říkáme, jak se má tedy sprchovat. Vždycky je to od zhora dolů. Naposledy jsou až ty rodidla, protože ty očistky, které odcházejí, tak jsou infekční. Vždycky na to maminky upozorňujeme. Očistky po porodu císařským řezem jsou také v hledáčku lékařů. Mohou totiž ledacos napovědět. Císařský řez je spojen s větším jako počtem komplikací vůči mamince a vlastně ty očistky nám signalizují, nebo je to jeden z ukazatelů, který nám vlastně nám může varovat před tím, že se dělá nějaká komplikace, když začnou odcházet ty očistky hojnější nebo krvácí. Tak vlastně při té monitoraci během těch 12 hodin, ale i pak na tom oddělení standardního nebo na standardního 6 nedělí se maminka kvůli očistkům víc sleduje. Největší to krvácení jsem měla asi týden, pak už je to takový, jak my ženy říkáme, jaký špinění a je to jako běžná menstruace. Nejdiskutovanějším tématem kolem císařského řezu je jizva po něm. Během pobytu v porodnici jí má také pod kontrolou personál a mamince dává užitečné rady. Posléze nejlépe je, když by měla jednorázové kalhotky z důvodu toho, když má jizvu, tak ta jizva je sice přelepena sterilním krytním po celou dobu jakoby naší většinou hospitalizace. Většinou, když maminka potom je vyšetřena, tak se ta náplast sundá a pak jí říkáme, jak se o tu jizvičku starat. Většinou je to tak, že by měla zvýšit tu hygienu,
té jizvy, takže často ji sprchovat, zbytečně nic parfémovaného na to nedávat a udržovat ji hlavně v suchu. Takže hlavně prostě čistota a sucho. Celou dobu se s tím může sprchovat, vždycky to hlídáme, jestli to neprosakuje, když by to náhodou sáklo, nebo se stalo, že ta voda by se tam nasákla, tak to se přelepíme novým sterilním krytím. Ta jizva a vlastně celá ta rekonvalescence po tom porodu je komplikovanější. Je to prostě nepřirozený způsob porodu. I přesto na všechny bolesti a nepříjemnosti maminky brzy zapomenou. Péče o miminko a láska k němu totiž překonají všechny počáteční překážky. Ráno jsem měla vlastně zákrok a odpoledne už jsem se tak přetáčela na boky, večer jsem potom už mohla vstát a došla jsem si vlastně už sama na záchod, do sprchy a od té doby tak nějak vlastně za pomoci samozřejmě sestřiček, která fungují sama. Myslím si, že 10. den po tom císaři už jsem tady běhala po schodech nahoru a dolů na kavčo a že už jsem jako to zvládala úplně perfektně.